Tak, zdravím vás lidi u dnešního videjka ze hry Plants vs. Zombies. Je to teda dvojka a jakoby v této hře už jsem trošku někde jinde. Je pravda, že jsem to hrál pár let dozadu. Prodal jsem všechny ty adventury, co byly. No a bylo to v době ještě, kdy se vlastně neskejlovaly rostlinky. Takže asi tak. Pak se začaly skejlovat ty rostlinky, takže jsem se na to vyprdl, skončil jsem s tou hrou. A zhruba rok nazpátek jsem se k tomu vrátil. A tak no. V současné době si myslím, že jsem na tom celkem dobře. Tady mám všechny svoje rostlinky, až to naběhne. Ty vrchní jsou v oblíbených, protože to jsou takové hodně důležité. A jakoby i hodně těch her jsem s nima prošel. Samozřejmě do té škály těch oblíbených patří ještě více rostlinek, a ty tu zrovna nemám. No a pak tady jsou nějaké jakoby prémiové, které se kupují za prachy, plus nějaké, které jsem ještě jakoby neotevřel, no. A nějaké teprve, které přijdou. S tím, že vůbec jakoby nezoufejte, vy, co nemáte jakoby ty otevřené rostlinky. A jak jsem začínal po těch letech zase hrát, tak já nevím, jsem tady měl třeba 140 rostlinek ze 195 a postupem času není problém je nazbírat. Takže to tak nějak rostlinkám. A jak říkám, adventuru už nehraju, protože to jsem dohrál už před lety. A teď se soustředím na Penny Pursuit a na arénu. V Penny Pursuit můžete dostat jakoby rostlinky, které už byly v rámci nějakých těch eventů. Protože třeba v současné chvíli je v rámci arény možnost získat tady tuhle tu čili papričku. Tu jsem jakoby taky neměl. A teď se ji snažím teda nějak dostat. Tady, respektive v současné chvíli, tady máte pět různých kol, pět různých map, které jsou závislé prostě na všelijakých různých atributech, kdy buď máte, já nevím, sluníčka časově omezené, nebo prostě musíte zabít nějaké minibose, abyste dostávali tyhle perky, které vám jakoby usnadňují pak postup v těch jednotlivých kolech. Plus tady máte i boss perk s tím, že finálnímu bossovi, který teď tady na mě blíká, dáte jakoby damage v rámci toho boje. To je ten Penny Pursuit. Jak vidíte, tady máte různé ruiny. S tím, že tady máte teda tu čili papričku, tady máte 10, 10 semínek, tady 15 a tady 20 na tu nejtěžší fázi. No. Jak říkám, já jsem začínal třeba na té jedné čili papričce, pak jsem přestoupil na druhou čili papričku a teď už si dávám v nějaké té dobré kombinaci těch rostlinek i tu trojkou čili papričku. Což dostávám za jedno to kolo prostě 20 těch semínek čili. Samozřejmě s každým kolem máte i obtížnosti, jinačí, že jo, tady vám chodí dvojkový zombíci, tady čtyřkový a tady sedmičkový, no. Takže to si ukážeme. Pak tady arena, ta je důležitá z toho důvodu, že jednak tady v rámci výher dole v žebříčku dostáváte jednotlivé odměny. Důležitá je tady ta, což jsou takové bonbonky, za které si pak vylepšujete kytičky, které vám zase usnadňují hraní. Jo. To jsou vlastně ty jak se tomu říká, ty minty. No, prostě. Hned si to ukážeme. Tady Empower Mint. A to si vlastně vylepšujete za ty bonbonky. No. Nejdůležitější je asi tenhle ten. To vám jakoby vykouzlí nebo přidá 10 spajků, což je super. Tenhle je taky dobrý, ale to mám zatím jenom na pice. A jak vidíte, každý ten
Emperor Mint stojí, třeba tenhle by stal 800 těch bonbonků, no. Vylepšení na jeden level. Ten poslední, ten finální je za 1000, no. Takže z toho důvodu je ta arena důležitá. Co se týče nějakého utrácení, a jak vidíte tady vlastně za to bodování, za každou výhru v tomhletom kole dostanete 5 mintů, teda 5 jakoby bodíků a ty máte v tom finálním žebříčku a jak vidíte, i za ty místa jsou nějaké odměny, no. Třeba teď za tenhle event je 48 mintů, že, když budete na prvním místě. No, jinak za co utrácím v obchodě? Většinou teda utrácím penízky za tyhle ty jakoby semínka. Takže já jako penízku mám hodně, protože teď v současné době to vylepšování trošku vázne, protože vždycky člověk musí nasbírat třeba 12,50 těch semínek, aby mohl tu kytičku vylepšit. No, jinak teď tady přidali i nově obchod s těmahle vylepšeníma na ty kytičky jednotlivé za gemy, ale to jakoby je dobré investovat do nějakých těch kytiček, o kterých víte, že prostě jsou dobré, jo? Protože tyhle ty jsou zbytečné pro mě. Tak tady je speciální nějaké ty, to přeskakuju, tady jsou teď ty chili papričky. Piňáty, to nekupuju, to je zbytečné. Každopádně ještě tohle to je taky závislé, ty piňáty, kolik těch semínek máte, v jaké té lize jste v té aréně. No. Takže já jsem teď v té finální lize a tady mám 260 semínek jakoby za 100 gemů. Dále tady máme, jo, a gemy investuju pouze a jen tady do těch rukaviček, které jsou do arény. Většinou si kupuju těch 36 za těch 150 gemů. Jinak do ničeho jiného ty gemy neinvestuju. A můžeme si rovnou asi zkoušet arénu teda. Jestli to pojede bez problémů, jdem na to. Tak, máme tady prvního nedbedníka. Tak, a vždycky tu arénu musíte si nastavit tak, aby to bylo k něčemu, jo. Tady máte dole vpravo jakoby rostlinky, které lze použít a které nelze použít, které vám dávají třeba bonusový damage a tak. Takže jak to mám já tady? Je to moje nastavení na arénu v současné chvíli? Ano, myslím si, že je. Takže dáme jedno kolo. Ať vidíte, jak to funguje. Tak, tady rozmístíme papričky, ty jsou dobré na začátek, protože kolem sebe roztopí ty zmrzlé kokosy. No a teď tady dáme, takhle jsem to měl minule. Já už nevím ani. Já už nevím, no, nevím, ale ve výsledku je to asi jedno, ne? Výsledku je to si myslím, že jedno. No, myslím, že takhle, dejme tomu, to tam můžeme rozjet. Uvidíme. Tak, tahle ta kytička je dobrá, protože vám přidává strašně moc míček, takže nemusíte mít i žádnou jinačí navíc. Na sluníčka, tak tady dáme jednu třeba. Hned tam dáme tohle to vylepšení. Tak, tady dáme tohle. Tady dáme další třeba sem, tak. Teď to tady bůznem. Tak tady dáme na hrušku zase, protože hruška je taky dobrá. Ten nám to akorát takhle hezky zmenší ty darebáky. Jako můžeme si pak vysvětlit, kde co jaká rostlinka dělá. Chci vám to ukázat jenom tak, jak to jde. Tak kokosáky tady označíme. Další kokosák. Dáme tam zase tu katapultující rostlinku. Jak to za něco stojí. Zase to hezky bucnem.
Kde se dostaneme? Ten lísteček. No a poslední, co tady můžeme ještě udělat, je, že pak vylepšíme tu zadu. Projedeme kokosy. No a vidíte, jde to samo. To potřebuji ještě někde. Potřebuji taky ještě vylepšíme. A myslím, že máme hotovo. No každopádně v této aréně je úspěch, když dostanete tak 2,5 míče, no. 2,5 míče a stačí vám to na 7 těch jakoby kol. Aktuálně samozřejmě. Nemůžu pak říct třeba za měsíc, co bude, jo, za areny. Tak 2,5 míče. A jinak já to vždycky dojedu jenom do toho 7. kola, pak to jakoby refreshnu a jedu znovu, protože pak ty další jsou jako těžší a těžší. Takže to nemá pak cenu jakoby hrát, jo. Prostě jedu do ten největší odměny, které jsem schopen dosáhnout a pak to vyrefreshnu, abych měl ty odměny znova, abych pak neskončil třeba na nějaké, nevím, na nějakých penízkách nebo tak. Uděláme ještě jednu, rychlíme to a je tam finále. A máme vymalováno. Tak, 2400 to bude stačit, ideální stav. Vždycky se můžete tady kouknout, jak mi dostal takový soupeř. Doufám, že nám teď to budou tři chili balíčky. Tak kouknem, 10, 10, to je prémiovka a 20 do ohnivého toho, do ohnivé révy. Teď se mi to disconnectlo, tak to je paráda. Tak počkáme, než to naskočí. Tak a vidíte, dostal jsem 5 bodíků, já to dojedu ještě teda dole do té 6, 7, pak to vyrestartnu, protože pak je to čím dál tím těžší, že jo, takže nebudu pak bych skončil třeba v půlce žebříčku, což je zbytečné. No a vlastně za ty body, za měsíc zhruba dostáváte i jakoby odměny. A když máte 1000 těch bodů, tak dostanete pak ve finále nějaký 10 balíčků se semínkama. No. A tady vlastně vidíte i, co vás čeká v dalších těch turnajích. Ono to je vždycky rozděleno jakoby na 6 turnajů. Některých trvá třeba 7 dní, některý 3 dny. A tak zároveň jsou i odstupňované ty odměny. Ten, co trvá třeba 7 dní, tak tady za první místo je pak odměna 120 gemů, jo. A tady jsou ty ligy, no. Tak, tohle by byla arena. Dáme ten penny per site. No a to je výsledku. Prakticky to je jak arena, akorát. Já si tady dám teda už tři papričky. Tak, ale tam zase používáme jináčí kytičky, které už mám jakoby odzkoušené. Tak tady můžete i používat teda ty perky, já tady používám teď v současné chvíli tenhle ten, že každých, já nevím, v nějakých pravidelných intervalech dostávám 650 sluníček, což mi pomůže jakoby na ty kytičky. Tak a můj equip na tuhle arénu je tenhle ten. Tohle dáme, ten boost tady nevidím, tohle. Tak kde máme ten boost na ten Gatling? Tady máme boost na Gatling. Tuhle tu na sluníčka ještě, a poslední, kterou jsem tam mýval. Tohle je ta poslední kytička. Jo, vím. Kde? Počkej, tu mám taky nahoře. Ne, tu nahoře ještě nemám. V oblíbených a to je. Tady ta. Tohle jakoby, tahle ta kytička taky dokáže proměnit zombíky a oni pak proměnutím kakají sluníčka. Tak jdem na to.
Uděláme to zastavení. Jo, to jsem se trošku uklikl. Tak tady dáme getlingy s boostama. Tady dáme pařezy, které ještě jakoby násobí damage. No a v tomhletom moc zelených lístků nepadá, ale je dobré stavět jakoby dvě řady. Tak a to hlavně v tomhletom pořadí, že to dáváte do těch dvou řad, jak vidíte u mě, protože je větší šance dostat jakoby toho bossa. Jak vidíte, tak on putuje vždycky po dvou políčkách. Takže tyhle ty kyčky, které jsou uprostřed, mají šanci, větší šanci ho prostě dostat, jo. Tady ještě z nás to vyměne damage u těch pařezů. Tak a tohle je takový standardní ten, a boss si ani neprdne, jo. A samozřejmě, jak říkám, podle svých schopností a možností si to musíte rozvrhnout, abyste ho jakoby zabili, jo. Já jsem taky začínal třeba na obtížnosti jedné papričky, že jo, a postupem času, když jsem si už vybudoval takhle trošku armádu, tak jsem zvyšoval to obtížnost, no. Vždycky musíte zkusit, no. Někdy máte prostě navíc, někdy ne, no. Tak, jak vidíte, tady to je hezky po másle. Tak tady klidně to můžeme dát i na ty pařezy, na všechno ostatní. A mezi tím z toho bose se sypou diamanty, penízky a ještě dostanete nějakou tu rostlinku speciální. A jak říkám, nejlepší je prostě sbírat to, co je třeba. No. A hlavně ty eventy jsou furt, jo, takže není problém prostě počkat na nějakou tu dobrou rostlinku, v případě si nějak koupit v obchodě. Vidíte, sype se to jedna báseň. Tak 8 vteřin. Boss si ani neprdnul. Tak a my máme 20 čili semínek, 3000 k tomu, ty penízky moc nepočítám, to jakoby ničemu, a ještě dostanou už dalších 20 semínek různých rostlin. Takže asi tak, doufám, že nám tam neskočí reklama, oni tam vždy většinou skáčou tak 4-5 reklam jakoby za den. Teďkom se tak nestalo, tím lépe. No. Takže doufám, že se vám teda první videjko z téhle hry líbilo. Uvidíme, jestli budou nějaké další, popřípadě o co byste měli zájem, není problém. A uvidíme se zase, když tak příště. Tak ahoj.